Ahoj, dobré ráno. Vítejte zpátky u Češtiny s Michalem. Dnes trochu netradičně jsem začal velmi brzo. No, velmi brzo. Už bylo 8 hodin ráno, ale pro mě je to docela brzo na nahrávání. Obvykle se k tomu dostanu někdy odpoledne a někdy i večer. Ale dnes jsem si řekl, že začnu brzo, abych zkrátka měl na všechno dostatek času. Takže dnes, vítejte, výjimečně tedy ráno, i když v Česku už je teda odpoledne, nicméně kdy si toto poslechnete, nevím, každopádně jsme tady. Nedávno jsem byl u očního lékaře, byl jsem na prohlídce mého zraku a vlastně taková ta oční preventivní prohlídka je docela běžná. Já tam chodím, když ne každý rok, tak minimálně jednou za 2 roky, ale spíše se snažím k doktorovi jít každý rok. Můj zrak, tedy moje vidění, není úplně nejhorší ani nejlepší. Řekl bych tak nějak uprostřed, ale už nosím brýle. A nosím brýle, řekl bych tak, jak dlouho to může být. No, řekl bych aspoň tak 8 let, možná o něco déle. To už si přesně nepamatuju, ale už prostě delší dobu nosím brýle. No a tak teda to musím hlídat. A nevím, čím to je, jestli je to genetický nebo ne, protože myslím si, že je to spíše způsobený tím, kolik času trávím u počítače, koukáním na různé obrazovky, ať je to počítač, televize nebo třeba knihy. A když čtu knihy, tak to taky úplně není nejlepší pro oči. Takže se zkrátka moje oči trochu zhoršily. A tak chodím tedy k tomu lékaři. Nedávno jsem byl teda u doktora, protože jsem se přestěhoval asi před 3 lety sem do Ameriky. Tak to bylo podruhé, co jsem byl u doktora tady v Americe. No a je to hodně podobný tomu vyšetření jako v Česku. Řekl bych, že je to téměř identický. Samozřejmě rozdíly jsou v tom, jakým způsobem se můžete objednat k doktorovi nebo jakým způsobem to hradí pojištění. Jestli máte zdravotní pojištění, tak je dost možný, že jakási preventivní prohlídka je hrazená vaší pojišťovnou, anebo ne. To právě záleží na tom, kde zrovna jste. No, v Česku ta prohlídka, pokud teda vím, by měla být hrazená v rámci vašeho zdravotního pojištění, ale nejsem si úplně jistý, jak to je. Asi tam bude nějaký limit, jakože třeba 1 prohlídka každý rok, nebo 1 prohlídka za 2 roky. No, pravděpodobně 1 za rok. A kdežto tady v Americe hodně záleží na tom, jaké máte pojištění. Kdo je vaše pojišťovna? Jakou máte pojišťovnu? A kolik platíte za své zdravotní pojištění? Takže tady se to nedá říct tak jednoduše, ale v Česku je to takový standardizovaný. Podíval jsem se na internet a našel jsem takový krátký článek od VZP. VZP je zkratka pro Všeobecná zdravotní pojišťovna. To je jedna z těch největších zdravotních pojišťoven v České republice. Jsou další jako OZP, to je myslím oborová zdravotní pojišťovna, pak je myslím nějaká něco s armádou, nevím, jak se to přesně jmenuje, ale zkrátka existuje několik zdravotních pojišťoven a je jich teda mnohem méně než tady v Americe, protože to jsou obrovské pojišťovny a ten systém zkrátka funguje jinak. Ale tady na té stránce od VZP, tedy od té Všeobecné zdravotní pojišťovny,
jsem našel takový krátký článek o tom, jak se vlastně přihlásit, nebo jak to funguje s preventivní prohlídkou zraku. Tedy jak se objednat k doktorovi, k očnímu lékaři, když máme třeba nějaký problém s očima, anebo když prostě chceme zjistit, kolik máme dioptrií. Takže já vám přečtu tady kousek, abyste trochu tušili. Takže čtu. K očnímu lékaři se můžete objednat bez doporučení od praktického lékaře, a to i když žádnou zrakovou vadu nebo potíže související s očima nemáte a chcete jen vyšetřit preventivně. No tak to je přibližně to, co jsem vám už řekl. A vlastně je tady docela zajímavá informace, že k tomu očnímu lékaři můžete přijít bez toho, abyste nejdříve šli za svým praktickým lékařem. Kdo je to praktický lékař? No, praktický lékař je váš normální doktor, za kterým jdete, když máte nějaký problém, jakýkoliv problém. Ten se na to podívá, udělá krátké vyšetření a potom vás pošle za nějakým specialistou. Takže nemusíte jít za praktickým lékařem, můžete jít rovnou k očnímu lékaři a vlastně pojišťovně to nevadí. Zkrátka můžete prostě si jít vyšetřit ty oči bez toho, aby vás někdo doporučil. Proč je to důležitý? No, tady v Americe je to možná trochu jinak, protože záleží na tom, jaké máte pojištění. A když máte nějaké pojištění, které není nějaké, když máte třeba nějaké levné zdravotní pojištění, tak možná tam budou nějaká pravidla o tom, že nejdříve musíte jít k praktickému lékaři, který udělá nějakou jednoduchou prohlídku, který prostě prozkoumá ten problém a uzná, jestli je vhodné, abyste šli k očnímu lékaři nebo ne. A tím prostě se snaží ta pojišťovna ušetřit peníze a čas toho očního lékaře. Takže já budu ještě pokračovat tady v tom článku. Praktický lékař má ale každému pacientovi v rámci preventivní prohlídky, na kterou se má chodit co 2 roky, provést i orientační vyšetření zraku. No to je zajímavá informace, a takže není to úplná kontradikce toho, co jsem říkal, ale píšou tady, že tedy i ten praktický lékař vás občas vyšetří. A mimochodem je tady taky zajímavá informace o tom, že byste ke svému lékaři měli chodit každý 2 roky. Chodíte ke svému lékaři každý 2 roky? Já na to občas zapomínám a občas je to teda mnohem déle než 2 roky, ale je to docela dobré na to trochu myslet. No a samozřejmě v České republice, pokud platíte zdravotní pojištění, tak na tu preventivní prohlídku u svého praktického lékaře samozřejmě byste chodit měli a je to zdarma. A ten praktický lékař vám řekne, jestli byste měli jít k tomu očnímu lékaři nebo ne. Ale nemusíte se na něj spoléhat, takže to je docela dobré si pamatovat. No, zbytek toho článku vám číst nebudu, ale pokud by vás něco takového zajímalo, velmi jednoduše to najdete na stránkách vzp.cz. VZP, tedy ještě jednou, je Všeobecná zdravotní pojišťovna a ty informace, co tam najdete, budou hodně podobné informacím i z ostatních zdravotních pojišťoven, protože v Česku je ten zdravotní systém dosti regulovaný, řekl bych. Máme jenom pár zdravotních pojišťoven a všechny ty pojišťovny poskytují velmi podobné služby. Určitě tam jsou nějaké rozdíly, ale pokud potřebujete nějaké všeobecné informace, tak tam určitě najdete, co budete potřebovat. Takže já jsem byl teda taky na té prohlídce před pár dny
asi předevčírem, možná trochu déle než předevčírem. Už si to ani nepamatuju. Jak jsem říkal minule, moje paměť není úplně nejlepší, ale kdyby se podíval do kalendáře, tak to určitě zjistím. No, není to vůbec důležitý. Ale na té prohlídce mi doktor řekl, že se můj zrak lehce zhoršil, ale to jsem teda trochu očekával. Ale protože jsem u tohoto doktora byl poprvé, tak neměl úplně přesné informace. Měl akorát data z mých aktuálních brýlí. Já jsem mu podal své aktuální brýle a on to porovnal s tím novým vyšetřením, takže nevím, jestli znal všechny informace. Tak je dost možný, že ta první prohlídka, nebo ta prohlídka, na které jsem byl minulý rok, nebo před rokem a půl, nebyla úplně přesná, protože ty brýle, které jsem si nechal vyrobit, mi přišly, že mě moc nepomohly. Trochu rozhodně mi pomohly, ale nepřišlo mi, že by byly lepší než ty brýle, co jsem měl předtím. Takže možná byly trochu nepřesný. Uvidíme tentokrát. Takže myslím si, že si nechám vyrobit nový brýle, abych teda zjistil, jestli opravdu můžu mít lepší vidění nebo ne. Ale já si na to příliš nestěžuju, ten můj zrak není tak hrozný, mám pořád docela nízké dioptrie, takže i kdybych zůstal u těchto brýlí, bych byl asi v pohodě, asi by to stačilo. Takže to by bylo asi vše, jenom jsem vám tedy chtěl říct o té své návštěvě u doktora a o tom, jak to funguje v Česku. Jak jsem říkal, zdravotních pojišťoven je v Česku málo, všechny mají velmi podobné procesy, všechny mají prostě podobný způsob, jakým hradí vlastně, jakým způsobem dávají peníze za ty vaše brýle. Takže pokud potřebujete jít v Česku k doktorovi, k očnímu, tak určitě se toho nebojte. Je to dost levné. To vyšetření je levné. Samozřejmě brýle jako takové můžou být velmi drahý, ale tady je důležitý se spíše podívat a možná se zeptejte svých kamarádů, kolegů nebo rodiny, kde si oni koupili brýle a určitě najdete i něco levnějšího než ty oční optiky, než ty optiky, co jsou někde v nákupním centru. Tam jsem si občas koupil taky brýle, ale jsou hodně drahý. A myslím si, že je lepší se zeptat doktora, jestli nemá nějaké doporučení na levnější brýle. Protože ty brýle dokážou být opravdu příšerně drahý, opravdu příliš. Každopádně to je teda pro dnešek vše. Já vám děkuju za poslech, mějte se pěkně a zase příště. Ahoj.